Ahoj, vítejte u dalšího videa o hodinkách. Ahoj, dneska nás čeká nový formát videí v takzvaných top kategoriích. Každý měsíc vybereme jednu kategorii, respektive styl hodinek, a představíme si hodinky, které jsou v té dané kategorii ty největší topky. No a v únoru se podíváme na hodinky, které bychom nazvali jedinečné. Musí to být zkrátka modely, které vás posadí do židle, je na nich něco zajímavého, jiného, no prostě jsou něčím odlišné. Tak pojďme na to. Zatímco některé kategorie se vám pokusíme představit skutečně do hloubky, kategorii jedinečných hodinek popravdě nebudeme moc obkecávat, protože se jedná podle nás o jednu z nejindividuálnějších kategorií vůbec. Ale na únor se vlastně velmi dobře hodí, protože i on je svým počtem dnů poměrně jedinečný. Navíc letos má dokonce o jeden den navíc, 29 dní. No vybrat hodinky v kategorii jedinečné opravdu nebylo snadné, ale věřím, že jsme se s tím úspěšně popasovali a tady je náš výběr top jedinečných hodinek. Hamilton Ventura jsou jedny z prvních, které se nám vybaví, když se řeknou jedinečné hodinky. Samozřejmě jednak kvůli designu pouzdra, které je samo o sobě velmi originální, ale také kvůli historii, příběhu, filmové spojitosti a tak dále a tak dále. Ventury v sobě mají cosi jedinečného už od svého prvopočátku, kdy je industriální designer Richard Arbib v 50. letech navrhl. Na tom designu naprosto miluju to, že Arbib se tehdy nenechal spoutat konvencemi a udělal to prostě jinak. Výsledek je unikátnost, která odolala zubu času i změnám měnícího se vkusu. Modelů Hamilton Ventura vzniklo už několik. Nejznámější jsou modely s kvarcovým strojkem, které prosluly díky sérii Muži v černém. My ale vybrali novinku Skeleton Dragon, která má automatický strojek a design inspirovaný čínským rokem draka. Fantasticky zakomponované červené detaily, dračí šupiny a hlavně ty výřezy v číselníku, které dohromady tvoří dračí hlavu, jsou naprosto originální, jedinečné a zároveň působí stále velmi impozantně. Jako druhý model jsme potom vybrali Bulovu Acutron. To jsou hodinky, které působí opravdu kouzelně, ať už na pohled, tak i na poslech. Je to legenda z 60. let, kterou Bulova vrátila zpět v trošku modernizovaném provedení. Strojek je tady poháněn elektrostatickou energií a když se roztočí pomyslné turbíny, je to opravdový zážitek. My jsme Acutronům věnovali celé video, takže doporučujeme zkouknout. Do topky se zaradil model Spaceview Evolution, který navazuje na Spaceview 2020. U tohoto modelu došlo k hlavně designovým úpravám, ale zachovali si všechny drobné a odborníky milované detaily, jako je plynulý chod sekundové ručky nebo vrčení strojku. Navíc Acutrony poznáte už na první pohled a to je podle nás jeden z prvků, co by měly jedinečné hodinky určitě nabízet. Už jen logo ladičky, která definovala první Acutrony, nebo třeba zvučný název je připomínkou toho, že právě tohle byly hodinky, které byly coby první elektronické hodinky na světě, součástí vůbec první výpravy na měsíc. Jestliže u některých značek platí, že mají několik jedinečných modelů, tak podle nás u německé Meistersinger platí, že jedinečná je skutečně celá. Každý jednotlivý model je vlastně jiný než většina kolekce běžných hodinkových značek. Jejich filozofie je totiž jednoručková, takže vybrat jen jeden kousek je opravdu náročné. Já třeba nedám dopustit na jejich základní number one. Ale pro naši topku jsme vybrali model Bellora, protože jsou zajímavé nejen svým jednoručkovým zobrazením, ale také komplikací Sornelli u pasáž. Zjednodušeně se dá říct, že každou hodinu vám miniaturní kladívko udeří do miniaturního gongu a ozve se uchu lahodící zvuk, ohlašující celou hodinu. Musíte uznat, že už jen pro tohle člověk musí milovat. Ostatně o celé značce Meistersinger, její filozofii a také o tom, proč vlastně dělá jen jednoručkové hodinky, jsme měli celé samostatné video a odkaz vám necháme dole v popisku, tak se mrkněte. Kategorie jedinečných hodinek vlastně vznikla proto, abychom měli kam zařadit také hodinky, které se do jiných kategorií moc zařadit nedají. Takové, které jsou třeba trochu ulítlé, extravagantní a skutečně něčím jedinečné. Jednu z příček jsme proto chtěli věnovat i své rázné Invictě, protože tam platí, že co model, to špetka kreativity, možná i šílenosti. Vybrat jeden model by bylo nadlidské. Jako první nás napadly Invicty s funkční hrou Pinball, nebo ve tvaru lebky, která se skutečně otvírá. Mimochodem, lebky jsou u nás velmi populární. Nebo trochu šílené DS Comics Joker, které si pozornost získají určitě sami. Ale pak jsme si řekli ne, to je pořád málo. Musí to být gladiátory. Hodinky enormně mohutné, vážící často okolo úctyhodných 400 gramů a v designech, ze kterých přechází zrak.
zvláště u modelu s neuvěřitelným počtem 280 diamantů. Trochu jako když si Pharrell Williams nechal vytunit své G-Shocky. Musíte ale uznat, že fakt vybočují z řady a současně, že jestli někde hledat šíleně ujeté hodinky, tak u Invicty. Při výběru našich topek máme jedno důležité pravidlo. Hodinky musíme nejen nabízet, ale musí nám skutečně projít rukami. Nechceme vybírat jenom podle toho, jak vypadají ty hodinky na e-shopu výrobce. My skutečně chceme vidět, že ty hodinky jsou top. No, ale tady musíme udělat jednu malilinkatou takovou výjimečku. Nebo si to pravidlo spíš trošičku upravíme. Značka Orient Star totiž vydala novinku Contemporary F8 Date s číselníky, které evokují mistrovství Grand Seika. V prodeji budou až od léta 2024, ale my je viděli už na výstavě Inhorgenta v Mnichově, takže tu podmínku, že nám prošli rukami, jsme vlastně splnili. A protože značku Orient Star máme prolustrovanou od zhora dolů a zatím nás vždy překvapila pouze v dobrém, model z kolekce M jsme do výběru prostě museli zařadit. Nadchl nás svou univerzálností, ale i jedinečností v detailech. Hlavně teda skrze ten číselník. Bílý číselník se dělal ruční metodou a pomocí přenosu z vyřezávané formy. Vyjadřovat má meteorický déšť, který se v pruzích rozlévá po noční obloze. Číselník se skládá ze dvou vrstev jednolitého broušeného podkladu a speciálně zpracované barevné plochy. Stojí za ním Takumi Kobo, hodinář působící v japonském městě Shinshu, a vytvořil dva modely. Jednak tu limitku s bílým číselníkem, který mění odstín v závislosti na okolních podmínkách a mi třeba připomíná oblohu před bouřkou, a druhý tmavě modrý, připomínající noční oblohu. Který z těch dvou vybrat do topky, jsme se popravdě nemohli úplně rozhodnout, takže až budou na prodejně, stavte se a rozhodněte klidně za nás. Uvnitř je potom jeden z nejlepších strojků, jaké Orient Star kdy vytvořil, s rezervou 60 hodin a křemíkovým krokovým kolem. Ruční leštění Salas, oboustranný antireflex na safírovém sklíčku, to vše už je standard u M kolekce, kterou jsme ostatně představovali poměrně nedávno s Eliškou, takže více o ní ve videu a odkaz samozřejmě níže. Jednoho draka už jsme tady dneska měli a blíží se další, tentokrát zlatý. Je to konkrétně model Casio G-Shock z kolekce MTG s označením B3000 The Year of the Dragon. Z názvu je jasné, že i tady byla inspirace čínským rokem draka, který se prolíná naším rokem 2024. Dračí šupiny na lunetě a packách u řemínku jsou vytvořeny jontovým pokovováním zlaté barvy a textura vznikla leptáním a laserovým zpracováním. Mytická bytost létajícího draka je také na dýnku a kombinace černé, zlaté a červených akcentů je naživo velmi působivá. Skutečně připomíná draka a hlavně vytváří výrazný, ale velmi exkluzivní dojem. Je fakt, že k ručnímu tepání některých MRG modelů to má daleko, ale tady je cena samozřejmě pětinová. Samotný model MTG B3000 je velmi zajímavý a stojí za pozornost. Patří totiž mezi prémiové modely Casia, které jsou vyráběny i montovány přímo v Japonsku. To hlavní je ale celý koncept, protože i když jsou hodinky v kombinaci s ručně leštěným kovem, mají i pověstnou odolnost. Vlastně možná i větší, kromě tradiční voděodolnosti 200 metrů a odolnosti vůči nárazům, také rezistenci vůči odstředivým silám a vibracím. Každá ručka má vlastní motorek pro rychlý a plynulý chod. Tělo je pak vyrobeno s karbonem vystužené pryskyřice a chrání jej luneta a dýnko stvrzeného kovu. Takže takový hodně odolný sandwich, který ve světě hodinek nemá moc konkurenci. Tak to bylo 6 zástupců z kategorie jedinečných hodinek. No ale samozřejmě musíme vybrat tu skutečnou topku. A já se přiznám, že to je taková ta nejméně oblíbená chvíle, protože je to vždycky hrozně těžké. Ale za mě jsou to Hamilton Ventura. Prostě ty hodinky jsou znázorněním toho, co si představuji pod pojmem jedinečné hodinky. Přesně tak, vybírat tady z těch topek nějakou úplnou špičku je jako vybírat si třeba oblíbené dítě, takže úplně chápu, že ten výběr je i pro tebe, Agát, velmi těžký, ale já s tebou určitě v tomhle souhlasím. Jediné, co by u Ventur trošinku scházelo, je nějaký unikátní strojek, jako byl třeba v těch úplně původních, nebo jako je třeba dneska v Akutronech, ale kdo ví, třeba se ve Miltonu poučí. Doufám, že sledují naše video a budem třeba inspirací, ale samozřejmě budem taky rádi, když vy diváci nám dáte vědět do komentářů, jaké hodinky byste vybrali vy, které jsou podle vás ty jedinečné, anebo si třeba tipněte, jakou kategorii plánujeme na březen. Budeme rádi, děkujeme moc za sledování, mějte se krásně a nezapomeňte, že ten správný čas udělat něco jedinečného je teď.